Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, které dnes bude zcela výjimečně, poprvé a snad i naposledy o televizním seriálu. A ještě ke všemu o českém. O komediální detektivce pozadí událostí, kterou natočil Jan Hřebejk podle scénáře Michala Sýkory a Petra Jarchovského. A na začátek bych měl asi vysvětlit, proč dělám video o televizním seriálu, když provozuju kanál o literatuře. No, těch důvodů je hodně. V první řadě jsem se na ten seriál vůbec podíval ze zcela zjištných a ješitných důvodů, protože ten seriál je očividně o mně. A kdybych si nebyl jistý, že mě autoři neznají, tak bych si snad myslel, že je to záměr. Protagonista totiž učí literaturu na Olomoucké palackého univerzitě. Ve volném čase se věnuje činnosti, nad kterou někteří jeho kolegové ohrnují nos. A aby toho nebylo málo, má za ženu temperamentní slovenskou výtvarnici. Jediný rozdíl je, že je asi o 20 let starší než já, o 10 vlastně, a že já jsem nikdy nebyl podezřelý z vraždy studentky. Ale tohle je samozřejmě jenom legrační shoda náhod a ostatní důvody, proč o tom seriálu točím video, jsou o dost závažnější. V první řadě jste si mohli všimnout, že se v médiích kolem toho strhnul pěkný S-storm. Vyšlo už asi 15 recenzí nebo kritik prakticky ve všech významnějších periodikách či webech a dlouho jsem neslyšel o českém televizním seriálu, který by vyvolal takový rozruch. A jelikož větší část těch kritik, no ne větší, ale část těch kritik je vedená z ideologických pozic, tak nás budou kritiky zajímat stejně hodně jako seriál samotný. Protože tady už se přece jen dostáváme na pole, které je tomuhle kanálu bližší. Tedy kritika ideologií či snaha o interpretaci ideologií z nějakého, dejme tomu, poststrukturalistického úhlu pohledu. A kromě toho chci o seriálu mluvit v souvislosti s fenoménem, nebo jak to mám nazvat, který se dnes v akademickém prostředí řeší velice intenzivně, a sice problematika sexuálního obtěžování, navazování vztahu mezi učiteli a studentkami, hnutí MeToo v rámci vysokoškolského diskurzu, iniciativa Nemusíš to vydržet, kterou se brání studenti uměleckých škol proti nějakému nevhodnému zacházení ze strany učitelů a další jevy, ke kterým bych se chtěl nějak vyjádřit, protože se prostě v tom prostředí pohybuju už snad nějakých kolik 15, 12 let, z toho zhruba 4 roky jako učitel a předtím zhruba 8 let jako student, takže znám akademii celkem dobře z obou stran barikády. Dále ten seriál zase jednou znova otevřel otázku smrti autora a všude se řeší, nakolik má reflektovat realitu, nakolik je založený na životech a zkušenostech jeho autorů, k čemuž mám, jak víte, vždycky co říct. A poslední věc, tohle, co jsem teď vyjmenoval, jsou vlastně všechna témata, o kterých budu mluvit. Nebudu si nějak vyjadřovat k nějakým uměleckým kvalitám toho seriálu, protože zkrátka nemám vzdělání na to, abych je posoudil. Řeknu jen to, že u prvních dvou dílů jsem se vlastně docela bavil, což byl nejspíš hlavní záměr tvůrců, pak už mi to ale začalo připadat trošku moc přitažené za vlasy. Místy až dost daleko za hranicemi trapnosti. Ale jak říkám, nemůžu to úplně posoudit, protože prostě nepoznám, jestli je tam dobrá kamera a dobré osvětlení a jakou roli tam hraje hudba a podobné věci. Kdybyste mě vážně nutili, abych to zhodnotil, tak asi půjdu s mainstreamem a v souladu s ČSFD tomu dám nějakých těch asi 40%. Tedy i když odhlédnu od profesního zájmu, tak vlastně nelituju, že jsem to viděl. Ale dobrovolně bych si to už znova nepustil. A není to zase taková hovadina jako všechny ty možné, že ulice a ordinace v Růžové zahradě a strážce vesmíru a nevím co ještě. A úplně poslední věc, musím asi říct, že prezentuju nejen svoje názory a nemluvím za Univerzitu Palackého ani za žádnou jinou instituci. Já vím, že vám to všem jasné, ale radši budu v tomhle případě opatrný. A ještě musím upozornit na střed zájmu, protože letos učím jako host taky na katedře mediálních studií, kde shodou okolností vyučuje i scénarista Michal Sýkora. Takže jeden z autorů seriálu je teď doslova můj kolega. Nejenom kolega jakože z akademie, ale doslova učíme na stejné katedře. To ale neznamená, že ho budu nějak šetřit. Už jsem konec konců řekl, že ten seriál je podle mě celkem kravina. Takže se omlouvám za neobvykle dlouhý úvod, ale měl jsem potřebu tohle všechno vysvětlit. Jo a budou spoilery, ale jenom týkající se dílčích scén. Vraha ani rozuzlení okolností vraždy neprozradím. Ne, že by to v tom seriálu hrálo nějakou roli, nebo že by to bylo důležité, ale prozradit vraha v detektivce je prostě trapas. Jo a jak asi slyšíte, mám rýmu, takže zním divně, omlouvám se. A o co se tedy jedná? Jak už jsem naznačil, protagonista je učitel literatury na katedře divadla a filmu a hraje ho Jiří Havelka. Ke všem postavám budu odkazovat jmény herců, to je myslím jednodušší. A ten se tedy kromě učení věnuje taky sepisování detektivek, kvůli čemuž ho někteří kolegové nemají moc rádi.
protože se o něm myslí, že kazí univerzitě jméno publikováním mainstreamu, případně, že univerzitní prostředí ve svých románech vykresluje v nepříznivém světle a někteří se v těch textech poznávají. No a jeho sestra, Petra Hřebíčková, ta taky učí literaturu na Palackého univerzitě a taky napíše mainstreamový román, erotický, nazvaný Pozadí událostí. Podle toho se to jmenuje očividně ten seriál. Nicméně ho na rozdíl od bratra publikuje pod pseudonymem, protože se bojí, že by za to vyhodil ze školy. K tomu chci jen říct, že kdyby někdo u nás na škole publikoval úspěšný erotický satirický román, tak ho nikdo ze školy nevyhodí, ale naopak mu srdečně pogratulujeme k úspěchu. To je jedno. No a oba sourozenci mají dost nešťastný osobní život. Havelku opustí jeho žena v podání slovenské zpěvačky Katarzie. A Hřebíčkovou její manžel ignoruje a je to typický 50-letý šovinista, který pohrdá její kariérou humanitní vědkyně, přiznaně ji podvádí a myslí si, že je král rodiny proto, že vydělává peníze v nějakém biznesu nebo v čem. Dále sledujeme novou děkanku, Jitku Čvančarovou, která se na škole rozhodne zavést progresivistický teror, což zajde tak daleko, že zakazuje profesorům mít vztahy se studentkami. Škandál. A její, jak to říct, sidekick, je pak zákeřný a zbabělý proděkan. Jméno herce si nepamatuju, ale jedná se o zcela očividný odkaz na Jiřího Ovčáčka, takže mu budu říkat Ovčáček. Proděkan Ovčáček. A dále sledujeme skupinu studentů, kteří nacvičují Shakespeareovu hru a náš chudák učitel literatury musí rozhodnout, která ze dvou studentek dostane hlavní roli. A jelikož jedna z nich hraje fakt hrozně, tak on vybere tu druhou a záhy se s ní vyspí, protože si spolu zahulí a dají si pivo na studentské párty. Proto ideologické spory je důležité to, že dotyčná studentka ho vyloženě svede. Jo, z jeho strany tam není žádný nátlak. No a druhý den ráno od něj studentka odejde a najdou ji pár hodin na to ve škole mrtvou. Takže z profesora Jiřího Havelky se stává hlavní podezřelý a na scéně se objevuje detektivka Marta Sova, která spolu se svým mírně šovinistickým kolegou Tomášem Bambuškem vede vyšetřování. To myslím stačí jako uvedení do děje. Těch postav tam je víc. Ten šovinistický policajt má otce, který taky dělá na policii a je to ještě mnohem horší sexista než syn. Marta Sová má manželku, ze kterou vychovává dítě a druhé dítě na cestě. A další studentka žije s vedoucím katedry bohemistiky, zhruba 60-letým Lubošem Veselým. A tyhle dva páry jsou mimochodem jediné, jejichž vztah je líčený jako nějak idylický. Což je první bod, který vedl k nějakým ideologickým útokům na seriál. Konzervativci měli jasno. Je tam lesbický pár, takže to je levicová propaganda. K tomu nemám co říct. Prostě je rok 2022, je běžné, že spolu žijí dva lidi stejného pohlaví, takže je i normální, že se to objevuje v médiích. Sorry, konzervy, tuhle bitvu jste prohráli. A na druhou stranu tyhle názory se neobjevily nikde v oficiálních médiích a zůstávají tam, kam patří, tedy v různých diskuzních fórech na ČSFD nebo pod články o tom seriálu na různých webech. A jedinou očividně z konzervativních pozic vedenou recenzi jsem našel na Novinkách a její autor, nějaký Stanislav Dvořák, se sice neposmívá lesbickému páru, za to ale mluví o novém náboženství mýtů. Děkanka Jitka Čvančarová, podle něj, cituji, vymetá z univerzity sex s fanatismem nacistických dimenzí. Konec citace. A její jednání by prý ještě před 10 lety působilo jako nadsázka, ale dnes už realita předehnala fikci. Znáte to. No, takže pan Dvořák má evidentně problém s mýtů a naskočil taky na tu vlnu blábolů o univerzitách, které jsou údajně marxistické a postmodernistické. Je, už zase nejsou. Přinejmenším ty české rozhodně ne. Až na pár výjimek mezi profesory, systémově, ale rozhodně ne. A zrovna teda Olomoucká univerzita prostě v některých ohledech nezapře dědictví původní jezuitské koleje, kde se mimochodem seriál natáčel především. Ale jasně, jo. Školy bojují proti sexuálnímu násilí, takže realita překonává fikci a Orwell by se divil. Tohle mě už zkrátka jenom unavuje a víc k tomu neřeknu. No a progresivistická kritika, to zase upozorňuje na to, že je dost problematické, když tvůrci líčí vztah mezi profesorem a studentkou jako něco normálního a pěkného, i když v realitě jsou vztahy mezi studenty a vyučujícími většinou toxické. Někdy až na hraně sexuálního násilí. To už je komplexnější problém a dostaneme se k němu. Ale teďka bych chtěl nějakou tu prostřední část videa koncipovat tak, že se pokusím dát dohromady názory různých kritiků a konfrontovat je s tím, co o seriálu řekl a jak se k těm kritikám bránil režisér Hřebejk v rozhovoru pro DVTV a zkusit to vždycky nějak rozsoudit ze své pozice.
Myslím, že můžeme zkusit dojít k nějakým závěrům, které zatím ještě nikde jinde nepadly. Pokud chcete, dejte teď pauzu, ty recenze si přečtěte, pusťte si rozhovor s Hřebejkem, odkazy jsou pod videem, ať máte o celém problému nějaký komplexnější přehled. A začnu teďka tím Hřebejkovým rozhovorem s Danielou Drtinovou, protože ten mi přijde z toho všeho nejzajímavější a upřímně si myslím, že se Hřebejkovi těžce nepovedl a jenom dodal druhé straně další munici. No už protože hned při jedné z prvních otázek, nebo spíš segmentu otázek, režisér vytrvale buď neříká pravdu, anebo neví, o čem mluví. On totiž na ty kritiky Evy Klíčové a Kabela Fily, Táni Zabludilové a dalších reaguje v první řadě tím, že oni ten seriál hodnotili po zhlédnutí prvního ze 4 dílů a že byla blbost psát recenze, když neviděli zbytek seriálu. Protože prý z prvního dílu by se mohlo zdát, že seriál skutečně nějak schvaluje vztahy učitelů se studenty, ale že to si to pak změní. No tohle není pravda. Ze dvou důvodů. Jednak ty kritici, Klíčová, Fila, Zabludilová, evidentně viděli celou sérii, protože tam píšou i o událostech z ostatních epizod, nejenom z té první. Nejspíš byla nějaká novinářská projekce nebo něco. Takže režisér buď lhal, což nevím, proč by dělal, když je to tak očividné, nebo spíš si ty kritiky ani nepřečetl. Že? A druhý důvod, proč to není pravda, je ten, že ani v dalších epizodách se to nezmění. A oba učitelé, kteří spí, nebo se jednou vyspí se studentkou, jsou i nadále ukazováni jako rozumní lidé a hlasy rozumu, a nevím, jak ještě je nazvat. On se v tom rozhovoru ptá Hřebejk Drtinové dost jedovatě, cituji, máte pocit, že my schvalujeme ty vztahy? Ukazujeme, že je to v pořádku? No a Drtinová mu na to neodpověděla, protože je novinářka a jenom se ptá, že jo. Já odpovím za ní, že nejsem novinář. Jo, mám pocit, že to ukazují tak, že ty vztahy v podstatě jsou v pořádku, i v ostatních epizodách. Rozhodně je v pořádku ten vztah 60-letého vedoucího katedry s asi 25-letou odhadem studentkou bakalářského programu. Samozřejmě ten vztah není dokonalý, není žádný vztah, ale je to konsenzuální, profesory studentka jsou schopní a hodní lidé a bojují s fanatickou mýtů děkankou, co má estetiku Alany Schillerové nebo Dolores Umbridgeové a bojují i s jejím ovčáčkem. A tohle je nejvíc patrné ve třetím díle, kdy děkanka vyslýchá toho vedoucího katedry a ta scéna je úplně očividně vystavěná tak, aby to vypadalo, že ona je ta zlá fanatička, která chce rozbít idylický vztah. On argumentuje rozumně, ona používá podivné fráze a prázdné floskule. Je to umocněné tím, že se hrozně divně obléká a frázuje a v neposlední řadě hraje Jitka Čvančarová, která se myslím narodila pro role nesympatických žen. A mimochodem, co je ještě zajímavější, tak ona má při tom výslechu na několika místech pravdu. I když nám je to předkládané, jakože ne, jakože si jenom rýpe v blbostech. Ona totiž upozorní třeba na to, že zmíněná studentka krážie s vedoucím katedry dostává nejvyšší stipendium snad z celé fakulty nebo co. A jakkoliv nám tvůrci ukazují, že je to náhoda a že si to nejvyšší stipendium zasloužila, tak tohle skutečně je střet zájmu jak prase, že? Já tím mimochodem vůbec neřeším, jestli to něco špatného na tom, že je učitel ze studentkou, k tomu se dostaneme. Ale prostě v takovém případě je z pozice děkanky úplně jako očekávatelné, že se jí něco takového nebude líbit. Mě přitom napadla analogie s mým dědou, kterého jeho otec na základce učil češtinu. A přestože to prý vždycky uměl na jedničku, tak dostával na vysvědčení zásadně 4, aby ho prý pak nepomlouvali, že to má z protekce. Že? No a nějak podobně by se podle mě měl v takovém případě zachovat ten vedoucí katedry. Tedy to stipendium je prostě nepřiznat, i když se ho třeba zasloužila. A stejně tak má děkanka pravdu při výslechu druhého profesora, tedy Jiřího Havelky, toho, který se vyspal se zavražděnou studentkou a volném čase píše detektivky. Protože ona se ho tam zeptá, jestli kromě těch svých detektivek v poslední době publikoval nebo se chystá publikovat nějakou odbornou publikaci. Na což on je odpoví, že veškerý volný čas věnuje péči o svého syna. No a vzhledem k tomu, že ve volném čase píše detektivky, tak očividně nevěnuje veškerý volný čas péči o syna, takže lže. A navíc publikace odborných textů je pro akademiky povinná. To nepatří do jejich volného času, to není nějaká jako přidaná hodnota, to je prostě náplně jejich práce. Jak se jíka podát řeší ta cancel culture, tak jestli dneska v Česku nějaký učitel přijde o práci na univerzitě, tak co nejspíš nebude, protože se vyspí se studentkou. Pokud to samozřejmě není vyloženě sexuální násilí, ale s největší pravděpodobností, protože nemá publikační činnost. Prostě publish or perish je heslo staré už asi víc než 100 let a nic se na něm nezměnilo. A on mi se to dalo vykládat tak, že ta děkanka má třeba jako pravdu, že postavy nejsou černobílé, jenže to by to nemohla být tak úplně očividná karikatura, která jen chrlí nesmyslné škrobené fráze a je zcela pohlcená svou ideologií. Ale to je samozřejmě jen detail, jen mě zarazilo, proč to tam ti tvůrci vůbec dávali.
No, upřímně jsem asi otevřený i té interpretaci, že zkrátka děkanka není zas tak zlá a profesor není zas tak dobrý. Co já vím. Ve zbytku téhle druhé části budu pokračovat v kritice Hřebejka, ale o seriálu dělal rozhovor pro Český rozhlas i Michal Sýkora. A ta půlhodinová diskuze byla jako o ničem. Takové to klasické. Jak se vám spolupracovalo s panem režisérem? No, bylo to výborné a Olomouc je krásná. Marta. Svá to zahrála skvěle. Ale na konci tam pak Sýkora zmínil, že oni ty, jako ti autoři ty postavy napsali tak, aby sympatické postavy dělaly i věci, které jsou morálně odpudivé, a naopak, aby ty nesympatické postavy obhajovaly názory, se kterými budeme souhlasit. A jako je teda možné, že to bylo tak zamýšlené. Že zkrátka Čvančarová měla vyznít tak, že jedná morálně správně, ale mělo nás to donutit zamyslet se nad tím skrze to, že jedná teda morálně správně navzdory tomu, jak strašně nesympatická. Pokud to tak je, tak OK, s tím bych neměl problém. Jenže ta postava je zkrátka tak strašlivě neživotná karikatura, že se mi tomu jako nechce věřit. No. Nevím, to zbývá se na posouzení každému divákovi individuálně. No ale tohle teda bylo jediné zajímavé z rozhovoru se Sýkorou, takže zpátky k DVTV, kde Hřebejk Drtinové říká, že oni neobhajují ty dva učitele, co spí se studentkami, protože ve druhé epizodě, cituji, dostávají strašnou bídu. A to je pravda, jenže tu bídu dostávají vlastně jenom od dvou lidí. Od tedy zmíněné děkanky Čvančarové, od níž dostat bídu je v rámci tohoto fikčního světa spíš morální odměna. A potom od toho šovinistického policajta v podání Tomáše Bambuška, který trousí jednu sexistickou hlášku za druhou, směje se Isové, že má to, že má periodu, blabla. A to, jak hrozně je fixovaný na fakt, že učitelé spí se studentkami, v jeho podání vyzní spíš, jako že jim to závidí, než že by to skutečně morálně odsuzoval. No. Oproti tomu očividně sympatická policajtka Marta Isová s oběma učiteli nemá žádný problém a při výslechu se jich zastává. Takže ano, dostávají bídu, ale od dvou nejvíce otravných postav. Zatímco ty sympatické a rozumné postavy se jich zastávají. No a další věc, která mi do Hřebejka neseděla, bylo to, že on řekl, že, cituji, příběh má spíš feministický vyznění, než že by si z toho dělal srandu. Ne. Feministky jsou tam dvě. Jednak ta už několikrát zmíněná děkanka Čvančarová a jednak Katarzia, která hraje s přehledem nejotravnější a nejméně sympatickou postavu v celé sérii, podle mě. A nic na tom nemění fakt, že ve výsledku celé té série patří k pomyslným vítězům. Padouši občas vítězí. A já zároveň vážně nechápu, proč všechny tyhle očividné nebo alespoň pravděpodobné nesmysly Hřebejk v tom rozhovoru vůbec říkal. Dobře, on mimo jiné taky řekl jednu zcela zásadní a podle mě pravdivou větu, a sice, že, cituji, to, že některé věci ukazujeme, neznamená, že s nimi souhlasíme. A u toho měl podle mě zůstat. To je přece pravda. No, když píše Nabokov o pedofilovi a podává ho jako sympatickou postavu, tak to přece neznamená, že schvaluje pedofily. To též dělá, že jo, Stephen King, myslím. Nebo když tvůrci seriálu Dexter ukazují jako sympatiáka sériového vrhá psychopata, tak to neznamená, že tvůrci by souhlasili s tím, kdyby se někdo rozhodl zabíjet ve volném čase zločince. Jo. Kromě toho z celého seriálu celou dobu pořád dokola křičí smrt autora. Pořád tam ty rozumné postavy opakují, že fikce nerovná se realita a že životy autorů nemůžeme promítat do interpretace díla. A říká to tam ve fiktivní televizní diskuzi i literární publicista Jiří Peňáz. Je toho prostě plný ten seriál. Každopádně proč vůbec tvrdit, že vyznění je feministické, když očividně není? Proč vůbec tvrdit, že ti dva profesoři vypadají jako idioti, když to není pravda? Proč prostě neříct, že natočili seriál z univerzitního prostředí, který se sice nějak inspiroval realitou českého akademického a politického světa, ale to neznamená, že je nějakým jeho vážným jediným komentářem a že se nejedná prostě jenom o zábavnou detektivku. A teda, abych Hřebejka nedezinterpretoval, tak on něco v tomhle smyslu řekne v tom rozhovoru několikrát. Tedy, že kritici mu vyčítají, že celý ten seriál si vyrovnává s účty, s iniciativou Nemusíš to vydržet, která probíhá teda na FAMu a DAMu. Na což on odpovídá, že diváky České televize nezajímá, co se děje na FAMu. A v tomhle s ním souhlasím. Tady opět jenom spekuluju, ale mně fakt nepřijde moc pravděpodobné, že by si chtěli tvůrci televizního seriálu, na který se podívají statisíce lidí. Takže by si chtěli vyřizovat účty v rámci nějaké aféry, do které reálně vidí možná několik stovek jejich přímých účastníků a 99% diváků nějakou souvislost se sexuálním obtěžováním na uměleckých vysokých školách vůbec nepochopí. Že? Kvůli tomu by nemuseli točit skoro 5-hodinový televizní seriál. Ale co já vím, možná hru ďáblova advokáta, ale vážně mi něco takového nedává smysl. To je prostě úplně za hranicí lidské nízkosti, podle mě.
A už vážně poslední segment z rozhovoru Hřebejka s Drtinovou, který nám zároveň poslouží jako takový pěkný kozlý můstek k textům kritiků seriálu. A to se týká toho, o čem jsem teď mluvil. Tedy, že různí kritici říkají, že autoři seriálu se můžou do nekonečna ohánět smrtí autora a slavnou Vimsetovou poznámkou pod čarou, záměr autora jsou nejenom nedostupné, ale také nežádoucí. Jenže při těch podobností s reálnými aférami na různých českých univerzitách i z životy některých konkrétních lidí je tam až příliš mnoho a jsou až příliš očividné. A tak nám Kamil Fila nebo Eva Klíčová vyjmenovávají, že scénárista Sýkora skutečně žije se svou studentkou, že na Damu a Famu nové vedení vyhlásilo boj sexismu. Kamil Fila pak vtipně glosuje, že se na Palackého univerzitě, že asi nemáme z aulu, když má v seriálu děkanka pro slovy místo v aule na schodech. S tím, že na Damu se shodou okolností ta performance Nemusíš to vydržet, to odehrávala taky na schodech. A on je tam těch odkazů na realitu ještě mnohem, mnohem víc. Dejme tomu, co nezaznělo nikde jinde. Profesor Havelka na začátku vydává svoji novou detektivku, nazvanou Potápěč. Poslední detektivka scénáristy Michala Sýkory se jmenovala Vodník. Tohle je úplně očividné pomrkávání na poučeného čtenáře. Stejně tak v tom rozhovoru pro rozhlas Sýkora říkal, že tam vložil jako nějaký easter egg pro své studenty scény, kdy učitel Havelka při výuce říká stejné věty, jaké používá při výuce Sýkora. Jenže já nerozumím tomu, proč tak zkušení literární lomenofilmoví vědci, jako je Klíčová či Fila, proč nemůžou přistoupit na to, že tohle je prostě v současných, respektive postmoderních uměleckých textech zcela běžný postup. Tedy, že autoři různě pomrkávají na čtenáře, kombinují realitu s fikcí, zasazují sebe samé do děje jako postavy. No, když se podíváte na texty Miloše Urbana, Jaroslava Rudiše, Jiřího Kratochvila, tak ty jsou takových postupů plné. Konec konců Milan Kundera vystupuje v Nesmrtelnosti přímo jako jedna z postav. Navíc taková, která nám oznamuje, že napsala knihu Nesnesitelná lehkost bytí. Podobně Laurent Binet neustále bere reálné osobnosti a chvíli je nechá povídat něco, co ve skutečnosti řekli nebo napsali, chvíli se ale chovají či mluví úplně jinak než jejich předobrazy v žitém světě. A Fila i Klíčová tohle samozřejmě vědí, jenom na to prostě nechtějí přistoupit. A podle mě je úplně očividné, že přesně o tohle scenáristům šlo. Tedy vytvořit do nějaké míry postmoderní text, který si samozřejmě realitu odráží, to dělají všechny texty. Ale zároveň je tam spousta vodítek, že je to celá nadsázka, fikce, že nemá smysl zkoušet zjistit, co mysleli vážně a co ne, protože to prostě zjistit nelze. Mimo jiné tam třeba zjistíme, že ta zmíněná studentka bakalářského programu, co žije s vedoucím katedry, takže napsala za prodíkana Ovčáčka disertační práci. To je úplná blbost a každý, kdo se pohybuje v akademii, to ví. A Sýkora ani Jarchovský si samozřejmě nemůžou myslet, že by se něco takového někde mohlo stát. Já jsem si zrovna tohle interpretoval tak, že to není narážka na akademii, ale na všechny možné politiky. Že s bakalářskými tituly z Plzně nebo z nějakých těch slovenských univerzit pofiderních, co mají sídlo v nějaké vesnici. Nebo samozřejmě bakalářku můžete obšlehnout, nebo si ji můžete nechat napsat od někoho jiného relativně snadno. Jenom vám pak na to nesmí novináři přijít. A třeba v tomhle případě je podle mě zcela jako evidentní, že ta scéna neodkazuje na akademii, ale na politiku. Tak proč máme brát doslovně jakoukoliv jinou scénu? Stejně tak scénárista Sýkora skutečně žil, nebo ještě žije, nevím, se svou studentkou, ale nikdy nebyl podezřelý z vraždy. Prostě něco k realitě odkazuje, něco ne. A nemá smysl pokoušet se to zjistit. A to nemluvím o tom, že hlavně v poslední epizodě se ta série zvrhne ve zcela očividnou a přiznanou frašku. Mimo jiné děkanka se velice komickým způsobem popere se studentkou, schodí na ní knihovnu. To už je že postup z kreslených seriálů, to je Tom a Jerry. Pak se pokusí za nohy vytáhnout z okna proděkana. Proděkan podává výpověď slovy ně. A sourozenci se chystají prokázat plagiátorství proděkanovi disertační práce textovou analýzou. Takhle textová analýza nefunguje. A opět scénáristi to moc dobře vědí. On vám možná pan doktor Plecháč z Akademie věd určí, jestli nějakou báseň napsal Vrchlický nebo některý jeho epigon, ale z texty dvou lidí, co skoro nic nepublikovali, to prostě udělat nejde. Jo, ale to je jedno, odbíhám do zbytečných detailů. Prostě v závěrečné epizodě se ten seriál přizná k tomu, že si z nás celou dobu dělal srandu a nechal nás divit se, jestli to má být sakra jako celé myšlené vážně. No, nemá. Dělal si to z nás srandu. Jo. Jenže, že jo, to já teď mluvím ze zatuchlé strukturalistické pozice. Když říkám, že záměry autorů jsou nedostupné a nežádoucí. Jenže Eva Klíčová ve svém, jinak podle mého názoru, výborném textu, v Alarmu, píše následujícím, cituji.
Zatímco západní uměnovědná studia rozvíjejí v zásadě kritickou teorii a poststrukturalistické přístupy a dokážou rozplétat mocenské hierarchie a hodnotová nastavení společnosti i v předivu uměleckých fikcí. V Česku stále dominuje přístup odvozený ze strukturalismu nebo teorie fikčních světů. Umění je vyjímáno z politických, společenských i biografických kontextů a naopak je vztahováno především k jiným uměleckým výpovědím. Konec citace. A já nemám žádný problém s tím, že Eva Klíčová chce aplikovat kritickou teorii. Taky přijde zajímavá a rozhodně zábavná, společensky přínosná. S čím bych teda polemizoval je to, že strukturalismus vyjímá umění ze společenských i biografických kontextů. Tohle platilo o úplných počátcích meziválečného strukturalismu, kde prostě ještě byly navázaný na ruský formalisty. A přestalo to platit ještě před začátkem druhé světové války, kdy zkrátka Mukařovský minimálně začal koketovat s marxismem. Pozdější strukturalisti už neměli žádné velké problémy pracovat při interpretacích i s pomocí společenských, politických a biografických kontextů. Nevím, proč se tenhle předsudek o strukturalismu pořád dokola opakuje. Slyším to ze všech stran. A pokud jde o tu první část, tedy že západní poststrukturalistické přístupy dokážou rozplétat mocenské hierarchie a hodnotová nastavení společnosti i v předivu uměleckých fikcí, tak jeden poststrukturalista se západním vzděláním Hir, a ono to ani na tom západě není zase tak slavné. A mě současná americká nebo německá kritika ze všeho nejvíc připomíná eklekticismus. Tedy takové to vybírání informací či metod podle toho, co se zrovna hodí autorovi recenze či studie. A je sice pravda, že se pokouší nějak rozplétat mocenské hierarchie. Ale nikoli v tím, že by se pokoušeli ukázat, že autor nějakého díla je šovinista, sexista nebo rasista. Ale spíš tím, že se tyhle fenomény promítají třeba i podvědomně do tvorby autora a úkolem kritiky je odhalovat a vztahovat na společnost. A ona to tam konec konců píše sama Klíčová, že odkrývají hierarchie a nastavení společnosti. Ale nikoliv jednotlivců. Nikdo vám nebude vytvářet morální profil autora knihy na základě fikce, kterou vytvořil. S výjimkou textu o tom, že Rowlingová je transfobka, jenže to se týká YouTube a Twitteru, nikoliv odborných časopisů. Jo, a tohle bych čekal od Evy Klíčové, pokud se chce nějak hlásit ke kritické teorii. Tedy, že bude interpretovat pozadí událostí jako nějakou, třeba nevědomou nebo neuvědomělé podanou zprávu o stavu naší společnosti. Nebo v menším měřítku o stavu akademického prostředí. Jo, a ona to Klíčová v tom samém textu s Alarmou na některých místech dělá. A podle mě fakt dobře navíc. Jo, odkrývá tam, jak jsou v seriálu zobrazované vztahy mezi muži a ženami, studenty a učiteli. Třeba i to, jakou roli má v tom textu proces vyzvedávání dítěte ze školky. Nebo umývání nádobí. A jak zobrazení té postavy, kterou hraje Katarzia, odpovídá představě feministky v hlavě nějakého uslentaného strejce, který jakoukoliv ženu angažovanou v mýtu automaticky označí za zlatou kopku a jakoukoliv feministku označí prostě za frustrovanou krávu a tak dál. Zároveň ale nechápu, jak si chce Klíčová metodologicky obhájit, ať už neomarxismem či poststrukturalismem, to, že svůj text uzavírá následovně. Cituji. Seriál je tak především výronem ješitnosti, vnitřní křehkosti stárnoucích mužů, která se zuby nechty snaží zatemnit svůj nitarný zájem na dostupnosti studentek, toxickou redukcí žen na nositelky žádoucích či nežádoucích vagín. Série je samozřejmě legrátskou, fikcí, uměním, které se vztahuje k Shakespeareovi. A napsali ho tři géniové, kteří si zřejmě můžou dovolit spát se studentkami, protože ty o nic jiného ani neusilují. Jediné, čemu se dá stíží uvěřit, je fakt, že série natočila veřejnoprávní televize v roce 2022. Konec citace. Velice podobně pak vyznívá i text Kamila Fily. A my jako interpreti můžeme použít umělecký nebo i mainstreamový text k tomu, abychom jeho pomocí nějak popsali naši společnost. Jejímž jsou samozřejmě autoři textu produktem. Ale nemůžeme použít umělecký text k tomu, abychom vytvářeli psychologický profil jeho autoru. Že jsou to nějaký uražená ješitnost stárnoucích mužů, a jsou to jako v uvozovkách géniové, co se srovnávají se Shakespearem. Jako proč? Proč tohle dělat? Jo. To už je podle mě hodně za hranicemi pravomocí literárního nebo filmového kritika. A dokonce i takového, který se hlásí k současné variaci neomarxismu, respektive kritické teorie. Protože Hřebejkovi pak prostě stačí říct přesně to, co řekl v tom rozhovoru. Tedy to, že my něco ukazujeme, neznamená, že to schvalujeme. No ale abych už nějak uzavřel tuhle část o vztahu mezi autorem a jeho dílem a jak to reflektují kritici seriálu pozadí událostí, tak já bych neměl žádný problém s tím, co na seriálu kritizují, kdyby to neinterpretovali tak, že se prostě jedná o názory tvůrců Hřebejka, Sýkory a Jarchovského.
mě jako někomu, kdo má samozřejmě ideologicky blíž k progresivismu, by ve skutečnosti přišlo i strategičtější, užitečnější, kdyby to ti kritici zaobalili, nikoliv tak, že autoři jsou sexisti a uražení staří muži, protože to pak zní jako osobní vyřizování účtu, že? Ale namísto toho tak, že ten seriál prostě reflektuje stav na současných univerzitách, kde je zcela běžné a tolerované, že spolu žijí či spí učitelé a studentky, kde se na nejvyšších místech politikaří tak, že by se za to nestyděla ani ta Alena Schillerová nebo Jiří Ovčáček, kde se různé sexuální i jiné skandály zametají pod koberec, kde se až v posledních letech začala objevovat pozice studentského ombudsmana, kde velká část pracovníků vůbec nepochopila, že některé věci, které byly běžné za jejich mládí, dnes už prostě přijatelné nejsou. Jo? Nějaké důvěřujte oběti vůbec. Že? Tohle všechno z toho seriálu totiž můžeme vyčíst. A je úplně jedno, jestli to tam autoři vložili omylem, jestli si to nějak pokoušeli zlehčovat, nebo jestli jsou si toho naopak dobře vědomí a jen s náma hrají tu hru, kterou zmiňoval v rozhlase Sýkora. Tedy, že nesympatické postavy vlastně říkají rozumné věci a sympatické postavy jsou tak trochu grázlové. A pokud tam ty kritici dokázali vyčíst, jakože dokázali z větší části, a následně to vysvětlit ve svých recenzích, tak potom ten text přece splnil smysl. A vzhledem k množství ohlasů si myslím, že ve výsledku hřebík s oběma scénáristy pomohli otevřít to téma. Udělal z něj součást veřejné debaty. Já teďka, ať otevřu Facebook a nebudu po chodbě ve škole, nebo stojím před katedrou, tak všichni řeší pozadí událostí. No. A opět je jedno, jestli to byl nebo nebyl jejich záměr. Jenže pokud budeme na základě toho textu stavět morální profily autorů, jakožto nějakých uslintaných starnoucích sexistů, tak potom nevím, jestli radši nezůstanu tím konzervativním olomouckým strukturalistou, kterému se Eva Klíčová v tom svém textu vysmívá. A mimochodem to neznamená, že my nemůžeme ty autory kritizovat. Můžeme. Ale jenom za to, co řeknou sami za sebe. Tak jako jsem já kritizoval Hřebejka za ten rozhovor s Drtinovou. Ale nikoliv za to, co říkají postavy v jejich výtvorech. Myšleno ve výtvorech autorů. Jo. Protože když si teď sám teda zahraju na amatérského psychologa, jak to dělají všichni ostatní, tak já si myslím, že minimálně Hřebejk skutečně jako nepochopil, v čem je ten seriál problematický. A myslel si, že vytvořil v celku progresivní dílko. A to hlavně proto, že tam má jeden funkční lesbický pár a že feministka katarzí a zvítězí všemu a všem navzdory. A to je zkrátka problém s mentalitou boomerů, že? Kteří sami sebe považují za liberály. O tomhle dělala už před dobou pěkné video FilosofyTube. O takovém tom fenoménu, že? Já proti gayům nic nemám, ale jak si to nechávají v soukromí a necpou mi to na nějakých pochodech. No tedy, že sami sebe považují za progresivní proto, že nejsou otevřeně rasističtí nebo homofobní, jako byla často generace jejich rodičů, ale zároveň nejsou dost tolerantní na to, aby pořád lidi s jinou barvou pleti nebo sexuální orientací nebo genderem nepovažovali za něco divného. Podvědomě, nikoliv uvědoměl. Já je nesoudím, jenom říkám, že to tak je. Jo. A jedna z těch recenzí byla pojmenovaná ve smyslu, že tvůrci pozadí událostí nevědí, kde je problém a to je ten problém. S tím bych vlastně docela souhlasil. Ale, jak říkám, tohle prostě nemá smysl řešit. To dílo je autonomní a pokud o něčem vypovídá, tak o celkovém stavu společnosti. Nikoliv o psyché jeho tří autorů. Mimochodem, odběhnu, ale tady o tom problému těch boomerských nebo generace X liberálů. Pokud se nechcete omezovat na YouTube, tak o tom před časem vyšla zajímavá studie, jako odborná recenzovaná studie z Holandska. Už nevím, kdo to napsal, ale jmenuje se to As long as they keep it away from me. No, pokud to najdu online, tak hodíme odkaz do popisku videa. Nebo z toho můžu udělat bonusovou epizodu na Patreon, cokoliv. No a ještě poslední věc bych měl zmínit. A sice, že podle mě není kdo ví jak velký problém to, jak autoři pozadí událostí vztahy mezi učiteli a studentkami vylíčili, ale spíš v tom, jak je nevylíčili. Já osobně totiž nevidím problém v tom, když spolu vytvoří funkční a samozřejmě konsenzuální pár učitel a student. Zvlášť pokud tomu dojde ve chvíli, kdy už vyučující nad studentem nemá reálnou moc. Na druhou stranu, co jsme v tom seriálu neviděli, tak zkrátka sexuální násilí, případně jeho mírnější formy, to byl můj Facebook, to nebyl váš Facebook, jeho mírnější formy, jaký nátlak na studentky, nechtěné dotyky, komentáře, catcalling, k tomu všemu prostě v českém univerzitním prostředí dochází. Všichni, kdo se tam pohybujeme, to víme. A je myslím naše kolektivní ostuda, že se o tom nemluví víc nahlas, nebo že o tom nemluvíme častěji. A nejedná se jenom o Famu Adamu, kde je to asi největší průšvih. To je nejspíš dané tím, že tam mají vyučující často vliv na kariéry a životy studentů i potom, co dokončí školu. Jo. Když jsou ti učitelé sami často režiséři a scénáristi a další vlivní lidi z praxe. Takže je pro ně snazší vyvíjet na studenty nějaký nátlak. Zatímco na Feldách a Pajdácích sice mají učitelé moc nad studenty v tom smyslu, že je pak můžou vyhodit od zkoušky nebo státnic. Ale přeci jen pak, že když doděláte studium na pedagogické nebo filozofické fakultě, tak půjdete nejspíš učit někam na základní nebo střední školu a
akademici už vám budou po zbytek života šumák. Přesto ale máme spoustu prokázaných případů doložených, jo, i z filozofických fakult nebo z pajdáku. Karlova univerzita teďka vyhodila jednoho vyučujícího, že jo, Petr Christoph, nebo kdo to byl. On se navíc k nevhodnému chování drze přiznal. Na Masaryčce vyhodila nějakého sociologa nebo koho, který měl sexuálně napadnout studentku na nějakém večírku. A je to pár měsíců zpátky, co vyhodili u nás, na Palackého univerzitě, nějakého učitele z katedry filozofie. O tom se ale tak mlčelo. Vyšla jenom nějaká notická na Idnesu, ve které ani neřekli, o koho se jedná. Myslím, že to úplně jako zmizelo v zapomnění okamžitě ta aféra. A co jsem tak slyšel od zdrojů, které bohužel nemůžu jmenovat očividných důvodů, tak dotyčný filozof se k ženám choval příšerně v podstatě celý život. Tady sice nevím, jak dlouho před vyhazovem učil, ale to množství sexuálně napadených žen asi muselo být dost velké, než mu na to přišli. Ale zrovna v téhle kauze prý měla být nějaký politika. V Olomouci teď máme takové průšvihy s přírodovědeckou fakultou, že to zkrátka přešlo bez nějaké větší mediální pozornosti. No. A to zatím mluvíme vyloženě o věcech, kde je ten vyhazov úplně jasné řešení. Jo. Nejspíš by to mohlo nebo mělo skončit taky u civilního soudu. Nejznámější příklad nám poskytnul, že Dominik Feri. Což sice nebyl učitel, ale tuším, že tenkrát už jako využíval toho, že je známý politik. Tedy opět využíval toho, že je v pozici moci. Jenže potom dochází k takovým věcem, které třeba ti učitelé ani nemyslí špatně. Že? Jen prostě nechápou, že dnes je jiná doba, než když byli studenti oni sami. Když jsem zmiňoval třeba ty nevhodné dotyky, tak jsem zažil nejednou, ještě jako student, že jsme třeba byli na nějaké konferenci a jeden učitel vzal doktorantku stojící před bufetem za ramena a posunuli stranou ze slovy, jo, tady nemůžete stát, paní kolegyně. A já nevím, jak to bylo myšlené, ale za to vím, co mi pak dotyčná říkala. Tedy, že jí to bylo nepříjemné a že si bez tak chtěl jenom sáhnout. Prasák jeden starý. Případně řada učitelů, včetně mě teda, se prostě pokouší v dobré vůli ze studenty navazovat přátelské vztahy. Takže učitelé občas někoho pozvou na kafe nebo do hospody. A opět, jo, to myslí dobře. Často. Jenže zároveň tím v hlavách, především tedy studentek, vytváří ten možný scénář, že když to pozvání na kafe nepřijmou, tak je pak vyhodí od zkoušky za trest. Nevím, co na ten způsob. A já osobně jsem třeba bral jako hroznou čest, když mě tenkrát legendární profesor Uličný pozval na oslavu narozenin svých. Nebo mě můj tehdejší vedoucí magisterské práce zval na obědy. Jenže to už je zase to neslavné, že jo, mužské privilegium. Tedy, že já jakožto muž se nemusím bát toho, že mě pak někde někdo znásilní, nebo že budou mít nevhodné návrhy ti učitelé, nebo cokoliv dalšího. Co se prostě ženám v takové situaci stát může s daleko větší pravděpodobností než mužům. A mimochodem, jak Hřebejk v tom rozhovoru s Drtinovou tvrdil, že na té FAMU se ukázalo, že se to všechno mělo týkat jednoho vyučujícího, kterého si pak měla snad nová děkanka dosadit do funkce předsedy akademického senátu nebo něco úplně šíleného na ten způsob. Tak já sice nevím, jestli tohle je zrovna pravda, to mi můžete napsat do komentářů, pokud jsem zavítá někdo z DAMU nebo FAMU nebo kde to mělo být. Ale za to jsem si teda otevřel stránky té iniciativy Nemusíš to vydržet a tam jsou ty zkušenosti popsané jako desítkami studentek a rozhodně se netýkají jenom jednoho učitele. Často jsou tam třeba dokonce i popisované komentáře ze strany učitelek. Komentáře ve smyslu si myslí, že když je hezká, tak ji všechno projde a tak dál. No a pokud by tedy autoři pozadí událostí chtěli popsat vztahy mezi učiteli a studentkami na univerzitách tak, aby to odpovídalo realitě, tak asi měli ukázat spíš tohle všechno. Jenže my nevíme, co chtěli. A pro mě byl ten děj tak strašně praštěný, že mi přijde vážně divné od něj očekávat nějaký popis jako reality vysokoškolské. Žádná skutečná děkanka jakékoliv vysoké školy by vážně nikdy nepoužila při rozhovoru s rodiči zavražděné studentky frázy, kterou se asi nechám vytetovat, a sice žádný pedagog si nemůže beztrestně prohnat kňou rabučinou. To má docela jeho estetické kvality. Prohnat kňou rabučinou. Žádný student bez titulu by nemohl za doktoranda napsat disertační práci. A žádného učitele nevyhodí ze školy, protože žije se svou bývalou či současnou studentskou. Pokud je to se vzájemným souhlasem. Já spíš přemýšlím nad tím, který učitel na vysoké škole nežije s bývalou studentkou. Na středních školách, že jo, ale taky není málo. A tam už mě to znepokojuje o dost víc, že jakkoliv je ten věk pro dospělost arbitrární, všude to mají jinak, že jo, tak mi přijde jako strašně velký rozdíl. Když chodí, dejme tomu, 40-letý chlap s ženou, která je 23, a když chodí třeba i, že jo, 30-letý učitel s holkou, která je 16, jo. Protizákonné to není, ale divné to je. A abych se vymezil proti jedné věci ještě, která se vyskytovala v kritikách opakovaně, a kterou třeba autoři článku z webu Heroin
jako hrdinka, ne ta droga, formulovala následovně, cituji, do nekonečná recyklovaný argument, že vztahy mezi vyučujícími a studujícími mohou být i konsenzuální, problematizuje fakt mocenské nerovnováhy, která je v tomto typu vztahu z podstaty vždy přítomná. Konec citace. A tady si obávám, že ten argument musím zrecyklovat taky. Ale já si prostě myslím, že si to občas stane, že se do sebe zamilují dva dospělí lidi, i když je mezi nimi věkový rozdíl. A že i ty 20leté dívky jako vědí, pokud chtějí s někým žít, i když je k tomu někomu třeba 50. Protože ano, mocenská nerovnováha takové vztahy problematizuje. Ale přijde mi absurdní něco takového vyloženě zakazovat nebo to a priori odsuzovat. Jo? A já teda upřímně nevím, jestli se to někde skutečně děje a možná to jenom špatně čtu. A autoři článku z Heroin jenom říkají, že ani konsenzuální vztah mezi vyučujícím a studentem není neproblematický, nikoliv že automaticky nevhodný. A pokud je to myšlené takhle, tak je to samozřejmě pravda, ignorujte všechno, co teďka řeknu. Ale pokud mi chce někdo tvrdit, že takové vztahy by se kvůli možné mocenské nerovnováze, no faktické mocenské nerovnováze, měly zakazovat, nebo že jsou automaticky nevhodné a nevyvážené, to je podle mě blbost. Mě to připomnělo, že jsem to četl Slavu Ježíška, který mluvil o tom, jak někteří liberálové evropští omlouvají činy arabských teroristů s tím, že oni za to nemůžou, protože je k terorismu přivedl západní kolonialismus a tak dále. A že je to ve výsledku úplně dokonalá ukázka právě té evropské nadřazenosti. Že těm lidem prostě nedáváme právo být prostě zlí teroristi. Děláme z nich místo toho malé děti bez možnosti rozhodovat o svém vlastním životě. A stejně tak si myslím, že pokud chcete tvrdit 20leté ženě, že se nemůže rozhodnout, jestli bude žít s tím 50letým profesorem, to je podle mě to samé. Tedy, že ve snaze někoho chránit ho ve výsledku ještě víc utiskujete. Ale jak jsem říkal, tenhle argument se možná jenom špatně pochopil. Mimochodem ne, že bych snad žil ze studentku nebo to plánoval. Jen mi to přišlo nespravedlivé vůči těm lidem, kteří takhle žijí. Jen aby mě nikdo neobvinoval, že tohle video točím, abych obhajoval nějaké svoje zájmy. Každopádně, abych to nějak uzavřel. Já si nejsem jistý, jestli je pozadí událostí geniální, nepochopená postmoderní satira. Nebo je to nekoherentní slátanina, která si nedokázala vyjasnit ani svůj žánr, ani svou ideologii. Asi bych hlasoval pro to druhé, ale co já vím. Z těch všech recenzí, kritika, polemik, to u mě vyhrála Jindřiška Bláhová. Opět respekt, který nesnáším, ale většinou má pravdu. A ona uzavřela tu svoji recenzi následovně. A já bych se pod to asi podepsal. Cituji. Debata o tom, jestli se autoři s někým vyřizují nebo nevyřizují účty a jaké skutečné osoby je možno v seriálu rozkódovat, je veskrze insiderská, spekulativní a pro běžného diváka mimo. V pojednání a verze vůči pravidlům, normám, systémům a nařízením přitom seriál, možná nechtěně, odráží něco širšího v české společnosti. Odpor nechat si něco diktovat z liberálního západu a vzdor vůči hodnotám domněle feminizované západní společnosti, kde přibyla pravidla, ale ubylo svobody. Souhlasím. Jo a když už mluvíme o české televizi, koukněte možná radši na seriál 5 let. Podobné téma o dost lepší provedení, řekl bych. A tady už to dneska zabalím, už to dlouhý. Nejsem si úplně jistý, jestli vůbec mělo smysl se k tomu vyjadřovat, po všech těch reakcích z tolika jiných stran. Ale prostě je to celé téma, které se mě do nějaké míry týká osobně, tak jsem chtěl využít toho, že mám nějakou platformu, na které se nad tím můžu nahlas zamyslet. A jinak to znáte s těmi lajky a komenty a sdílením a odebíráním a merchem a patronem a Instagramem a Facebookem a výčetem. Nejste tady poprvé. A pokud ano, tak jen kvůli tomu, že vás zaujal ten seriál, už se nejspíš nevrátíte. V tom případě se mějte hezky a vás ostatní uvidím za týden u nějakého videa už zase z literárního nebo filozofického světa.